stejně jako stovky jiných vytočil i pan Tomáš Kadlček z Dolního Němčí jednoho dne telefonní číslo 906 500 900 a po proceduře obsahující řadu otázek a odpovědí měl štěstí. Byl pozván do známého studia a tady jeho štěstí neskončilo. Je v horkém křesle a za chviličku dostane ode mě otázku za 10 000, která ho může odpíchnout i k vysoké výhře. Jak vysoko byste se chtěl dostat, pane Kadlčku, tady na konci? Tak na 10 000 a pak uvidíme. Aha. Mně bude stačit 40, já jsem student, takže 40 vám to mě bude stačit bohatě. Aha, tak to si pak řekneme, až budete mít 40 000, jestli vám to bude stačit. Tady potlesk nějaký to vyvolalo. Lidé mají rádi skromnost, zdá se, z toho vyplývá. Ano, no, prosím. Má skromnost rád i váš přítel Martin, kterého tady vítám. Dobrý večer. Dobrý večer. Nám to bude stačit jako student. Bude. To vy říkáte nám, takže už počítáte s tím, že se bude dělit. Tady. Ne, tak trošku oslabíme to. Trošku. No, prosím, takže je to tak. No, budu... Dáte něco za doprovod. Tak, jako... tak prase koupím, bečku a uvidím. Víte, vy jste říkal, že vy jste to dal na studia. Ne, na bečku a na prase. To jsem jenom napsal. To jste se dělal hezkým na, začátku a místo toho to... Já nechci ani, to je jenom takový nespisovný výraz. Projíte tedy a propijete. Vlastně. Tak všechno. A to je to kino konec. To je taky řešení. Nebo něco si necháte, na obaly, na knížky třeba. Tak, dobře. Tak. No, teď tedy, jestli chcete něco k pravidlům, se vás ještě musím zeptat. Ne, nemusíte vůbec. A můžu vám položit třeba pátou otázku za 10 000? Můžete. No, tak jsem s ní. Které Shakespeareovo dílo se stalo volnou předlohou pro scénář filmu West Side Story? Za A Zkrocení zlé ženy. Za B Romeo a Julie. Za C Večer tří králový. Za D Král Lír. Tak já bych poprosil diváky. Mám své favoritále. Dobře. Poprosím, takže diváci už si berou svá hlasovací zařízení. Jsou to diváci poučení. No a já jsem poučený moderátor a zopakuji jim otázku. Které Shakespeareovo dílo se stalo volnou předlohou pro scénář filmu West Side Story? Za A Zkrocení zlé ženy, za B Romeo a Julie, za C Večer tří králový, za D Král Lír. Hlasujeme teď. No, 6% Král Lír, toho podle diváků můžeme vyloučit, 14% Večer tří králový, to taky poměrně. Pak je tady ovšem 24% Zkrocení zlé ženy a 56% Romeo a Julie. Jde o to, na kolik budete divákům věřit. Znáte film West Side Story? Nezprávě, že ne. Tak já jsem si myslel, že to bude Ačko. To je problém. No. Tak dejte půl na půl. 50 na 50. Dejme 50 na 50. Romeo a Julie tam zůstali, ti dva, a potom Večer tří králový tam zůstali. Tak dejme Bčko. Bčko. Budeme věřit. Budete věřit divákům, chcete Bčko? Jo. Dejme Bčko. No, bylo to docela dramatické, ten první záchytný bod. V tom filmu West Side Story, mimochodem velmi krásné, mi škoda, že jste to neviděli. Je to nádherný vlastně muzikál se skvělou muzikou, Leonarda Bernsteina. Tak tam jsou dvě party. Jedni si říkají tryskáči, to jsou ti starousedlíci, běloši, dejme tomu. Pak jsou tam žraloci, což jsou portorikánci, přistěhovalci. A je mezi nimi velká nenávist. No a představitel, jeden z těch tryskáčů, Tony, se zamiluje do dívky, která patří do party žraloků, do Marie. No a kvůli tomu tam dojde k tragédiím, zabitím, všechno. To vezme takové velice dramatické rozuzlení. To jste měl říct dřív. To bych si zamyslel. Takže už víte. Montekové Capuleti, Romeo, Julie, odpověděli jste správně.
tak musím tady poděkovat divákům, protože kdyby nebylo jich, tak bych šel domů. No, podívejte se. A místo toho tady sedíte a sedět budete ještě nějakou dobu, ale zase nezapomenete na to, jak to tady vlastně bylo. Jak je to s Romy, ale West Side Story skutečně, podívejte se na ten film, stojí to za to už kvůli té muzice, která je krásná. Šestá otázka za 20 tisíc. Jakou skautskou přezdívku měl spisovatel Jaroslav Foglar? Za A Orel, za B Sokol, za C Jeřá, nebo za D Jestřá? Tak to nevím teda. Zkusíme teda přítele na telefonu. Bohužel. A vyberte si nějakého skauta tedy samozřejmě. Máme si nějak. Ne, samozřejmě nemusíte. Vyberte si někoho, o kom si myslíte, že by to mohl vědět. Zkusme pana Michala. Pana Michala pana chcete Michala. Volat. Dobře, zavoláme pana Michala. Ano, prosím. Dobrý den, tady Vladimír Čech. Soutěžní hra, chcete být milionářem. Jste pan Michal? Ano. Stepan Michal. A pana Tomáše Kadlčka znáte? Ano, samozřejmě. Dobře, takže on po vás něco chce, vy asi tušíte co? Odpověď na jednu otázku. Pokud byste tedy řekl správnou odpověď, tak by ho to velmi potěšilo, bez pochyby. Máte na to 30 vteřin, potom se spojení přeruší. Pane Kadlčku, můžete začít teď. Dobrý den. Jakou skautskou přezdívku měl spisovatel Jaroslav Foglar? Orel, Sokol, Jeřáb nebo Jestřáb? Tome, já myslím, že to je Jestřáb za D. Jestřáb za D? Já bych řekl, že Jestřáb. Nejsem si úplně jistý, ale zkus to Dčko. Je to na 90%. Děkuju. Tak 10% si dal ještě rezervu. Já mám 10 000 rezervu. A mluvil jste o 40 na začátku. Co už? A za 10 000 vybrá aspoň bečka nebo aspoň to prase? Oj, dvě. No. Dejme za D Jestřáb. Za D Jestřáb chcete tedy. Budete věřit svému známému nebo příteli. Dejme Dčko. Přezdívku dostal v roce 1924 ve 34. pražském oddílu skautů, který tak vyplývá z výše uvedeného. No a ta přezdívka je Střáb. Je to správně, máte 20. Teď jsem viděl tamhle Martina, že si odfoukl výrazně, jako kdybyste složil, řekněme, vagon uhlí nebo něco podobného. Tak bylo to těžké, no. Bylo to těžké. Trpíte? Bolí vás celé tělo z toho, co? Jak byste chtěl pomoci nebo tak? No, je to určitě zajímavá situace. Takhle to sledovat z dálky a být vlastně účastný té hry a zároveň ne. No, sedmá otázka za 40 tisíc. Který z těchto jihočeských rybníků se nenachází poblíž Třeboně? Za A. Rožmberk, za B. Opatovický, za C. Bezdrev, za D. Svět. Tak já zkusím střelit za D. Svět. Za D Svět chcete. Zkusím. Trváte na tom? Nenecháte si 20 tisíc třeba, to si můžete nechat, to byste... Zkusíme máte. To. Chcete Dčko Svět, trváte na tom? Dejme Dčko Svět. V Třeboni se říká takový jakoby vtip. Ten spočívá v tom, že se zeptají člověka, který není odtamtud, jaké je
největší město na světě? A odpověď je Třeboň, protože právě přímo v Třeboni je rybník Svět. Takže to tedy není ta správná odpověď. Správná odpověď by nebyla ani Opatovický, ani Rožmberg. Správná odpověď je Bezdrev, protože ten je hluboké na Opavě. Tak. No, diváci vyjádřili svoji lítost, své zklamání, no ale vy dostanete 10 000, to jste si tady zasloužil, takže s touto výsluškou se vydejte do světa, kupte si večku, kupte si nějaké to prasátko, my vás to potěší, mějte se hezky. Shledanou. Až se jednou vnoučata zeptají lidí, kteří si někdy sedli alespoň k rozstřelovým stolečkům, co zajímavého v životě zažili, nepochybuji o tom, že právě tenhle zážitek se mezi mimořádnými zážitky objeví. Člověku se to běžně nestává, aby na něj mířili kamery a lidé mu takhle veřejně tleskali. A to je někde v záloze i další extrémní zážitek. Veřejné zbohatnutí. Ale nepředbíhejme a vezměme to pěkně po pořádku. Na řadě je představování. Milan Šena, Rožnov pod Radhoštěm. Jiří Sigmund Olomouc, Lada Sitová Lanškrou, Jindřich Přikryl Havlíčkův Brod, Františka Langerová Mohelnice, Vilém Macek Siřen, Irina Voříšková Nové Město nad Metujím, Vladimír Váca Železná Ruda, Hana Ofukaná Kutná Hora, Josef Ryba Praha. To, co bude teď následovat, všichni znají tak důvěrně, že se o tom ani nechce mluvit. Na řadě je totiž pokus o vyřešení soutěžního úkolu. Seřaďte následující města podle jejich vzdálenosti od Prahy od nejkratší po nejdelší. Za A Hradec Králové, za B Plzeň, za C Mladá Boleslav, za D Karlovy Vary. A tohle je správná odpověď. Mladá Boleslav, Plzeň, Hradec Králové, Karlovy Vary. Správně odpověděl jediný člověk, Vilém Macek. Pan Vilém Macek přijel, předpokládám, z vesnice Siřem. Předpokládáte správně. A kde je vesnice Siřem? No, 3 kilometry vzdušnou čarou a 5 kilometrů po silnici od nejmenší ligové vesnice na světě, Bršany. Takže tedy Žatecko, řekněme. Žatecko, Podbořansko, tak nějak. A chodíte tam někdy na fotbal? No, nechodím. No, můj kůň je Sparta a ta je 90 kilometrů daleko, takže to zase tak vysoký důchod nemám, abych mohl chodit pravidelně na fotbal. Aha, to je dobře, no. Jste v důchodu, ženatý, máte jedno dítě. Navštívil jste Francii, Španělsko, Německo, Rakousko. Vy jste vyjmenoval tyhle 4 země. Kdyby jste každou měl tak jedním slovem charakterizovat? Jedním slovem? Tak Španělsko, obydlený pruh země podél pobřeží. Německo, asfalt až do lesa. Francie, podobná České republice, vysekané příkopy, věc v celku neznámá. A co jsme tam měli? Rakousko. No tak ten blázinec v prátru. Dobře, no to je pěkné, to bylo takové hezky. Ano. To byla taková rozcvička, než dostanete potom otázky, kde půjde o peníze. Tady o nic nešlo. Co jste ještě o sobě uvedl z toho, co mě tedy zaujalo? Nemáte rád současné a minulé politiky? Přesně tak. No zdá se mi, že všichni příliš často kážou vodu a pijí víno. Tak. Jo, politici, slyšíte ten potlesk? Hlas lidu, hlas boží. Měli byste k tomu někdy přihlédnout, no. No, jenže se k němu velice často nepřihlédá. No, nepřihlédá, no.
Tak, no, tak. Přejdeme někam jinam. Dobře, půjdeme někam jinam. Třeba ke kamarádu Josefovi s manželkou, kteří sem přišli s vámi. Dobrý den. Dobrý den. Tak co říkáte tomu, kamarád v horkém křesle? To je dobré, ne? Moc dobré. Dobré. A jak myslíte daleko, že se dostane asi tak jenom tak mezi námi? No na ten milion určitě. Ten milion určitě. To. Teď už jenom to realizovat. Chcete něco k pravidlům říct? Ne, děkuji. Ne. Tak, první otázka za 1000 korun. Doplňte známé lidové rčení odříkaného chleba. Za A nejměkčí střída. Za B největší hlad. Za C nejkřehčí kůrka. Za D největší krajíc. Možnosti jsou poměrně pestré, ale jak si tomu odříkanému zřejmě asi by nejvyšoval ten největší krajíc. Největší. Chcete tedy Dčko? Mm-hmm. Z toho usuzují. Dejme Dčko. Musím. No a hned jste získal 1000 korun. Druhá otázka za 2000 korun. Slavná mistrovská opereta Johanna Strause mladšího se nazývá za A upír, za B netopír, za C vampír, anebo za D Yeti. Tak Yetiho bych vyloučil okamžitě, protože ten se kolem Vídně většinou nepotuluje. Oh, co vy víte? Upír, ten spíš tak do Jižní Ameriky. Vampír, nic mi to neříká, zůstanu u Bčka netopír. Bčko netopír, dejme Bčko. Je to tak, máte 2000. Třetí otázka za 3000. Co nepatří mezi výrazy, jimiž se lidově označuje velká rána? Za A šupa, za B šleha, za C švestka, za D šlupka. Asi zůstaneme u té švestky. U švestky. Dojme švestku Cčko. Odpověděl jste zase správně, máte 3000. Čtvrtá otázka je za 5000 korun. Poučná kniha určená především pro mládež se nazývá Rozum, za A pro hlupáky, za B do aktovky, za C acit, za D do kapsy. To je problém, protože ten rozum se dá strčit do kapsy i do aktovky. Hlupákům by nepomohl, takže pro ty to asi nebudem. Ale budem přemýšlet nad tou aktovkou a kapsou. No. Já zkusím diváky. Diváky, dobře. Takže já divákům samozřejmě zopakuju otázku. Poučná kniha určená především pro mládež se nazývá Rozum, za A pro hlupáky, za B do aktovky, za C acit, za D do kapsy. Hlasujeme teď. ...80% dostala kapsa. Ostatní možnosti jsou velmi vyrovnané, ale velmi nízoučké. Upřímně řečeno, já jsem si to myslel taky, protože aktovka není vždycky přímo, zatímco kapsa, pokud člověk nemá zrovna jenom slipy, tak je vždycky. Takže zůstaneme u toho Dčka, u té kapsy. Chcete Dčko kapsu, dejme Dčko kapsu. Je to správně, máte 5000. Je tady první záchytný bod, otázka za 10 000 korun. Plitkým populárním seriálům určeným především pro ženy v domácnosti se říká za A avivážové veselohry, za B saponátové frašky, za C pěnové taškařice, nebo za D mýdlové opery. Když budu předpokládat, že, to, že ten výraz není zrovna nejmladší, tak by to mohlo být Dčko mýdlové opery, protože jaksi mýdlo se kolem toho prádla motá už po staletí, ale kdo ví, jestli si to nevymyslel někdo
v době saponátu. Jenže koho se zeptat? Dáme 50 na 50. Dejme 50 na 50, když to chcete. Pěnové taškařice, mýdlové opery. Dáme Dčko. Dčko. Dejme Dčko. Termín soap opera přišel z USA. Tak. Je to tak? Máte 10 tisíc, protože jsou to... Zatím žádná sláva. No zatím žádná sláva, no a 10 tisíc máte, to je... No tak to je dneska na oběd pro dva v lepší restauraci. A to zase přece jenom už hodně dobré restauraci, to asi... No to, když už, tak ať to stojí na to. No to je pravda, no to je fakt. Že byste si nechal dovést čerstvé langusty od někud. Šestá otázka za 20 tisíc. Když si v restauraci objednáte oliheň, přinesou vám za A houbu, za B savce, za C zeleninu, za D hlavonožce. To není zrovna běžné jídlo v našich restauracích. Vy si to nedáváte, víš? Já si na chobotnice moc nepotrpím, dejte tam hlavonožce. Hlavonožce Dečko. Chcete? Dečko. Dejme Dečko tedy, když myslíte. Je to třída největších a nejdokonalejších v moři žijících měkkýšů, schopných rychlého pohybu, odděleného pohlaví. Máte 20 tisíc, jsou to hlavonožce. Je tady otázka sedmá za 40 tisíc, jsou to jistě. Čím se živí hlavní představitelka muzikálu Hello Dolly? Za A tančí v baru, za B obchoduje s kávou, za C domlouvá sňatky, za D provozuje prostituci. Zajímavé možnosti. Pro ženu bych předem vyloučil to Bčko. Obchod je spíš doména mužů. To jste se dotkl celé řady různých manažérek. No. U nás jich ještě tolik není, tak snad na mě nebudou čekat venku, David. No, sňatková podvodnice to tuším taky nebyla. Nebo dohazovačka, lépe řečeno. No, dáme Ačko. Ač? Mhm. Takže prostitutku vylučujete? Vyloučujeme. Chcete Ačko? Chceme Ačko. Dejme Ačko. Z toho muzikálu je velmi známý duet s Louisem Armstrongem. No, Louisem Armstrongem. Je to tak... Já vám to řeknu až za chvíli. Zase jste s námi a to nás těší, protože tady máme rozehranou jednu zajímavou partičku. Přisedněte a dívejte se, jak to všechno dopadne. V sázce jsou totiž miliony. I když pan Vilém Macek zatím je od milionu poměrně daleko, je u sedmé otázky, která je za 40 tisíc. No a ta otázka byla, čím se živí hlavní představitelka muzikálu Hello Dolly. Možnosti byly tančí v baru, tuto možnost si pan Macek také vybral. A další možnosti byly obchoduje s kávou, tuto možnost vyloučil, domlouvá sňatky, to také vyloučil, provozuje prostituci, to také vyloučil. Ta Dolly dělá tu práci, že toho nejlepšího zákazníka si nechává pro sebe. Ona zprostředkovává sňatky, si představuje. Takže je to tedy vlastně taková ta dohazovačka. 10 tisíc. Tuto částku vám dám. Rozloučím se samozřejmě s vašimi přáteli, rozloučím se s vámi. Mějte se hezky. A někdy si na tu Spartu zajeďte. Přece jenom fanoušek by měl podporu. Tak, naschledanou. We'll be right back.
Během chviličky se tady rozběhne další z rozstřelů, který má jediný význam. Určit, kdo z hráčů si sedne do horkého křesla a dostane šanci hrát o miliony. Ukažme jim tedy soutěžní úkol. Seřaďte výsledky následujících početních výkonů od nejmenšího k největšímu. Za A 4 minus 1, za B 4 krát 2, za C 4 plus 3, za D 4 děleno 4. Podívejme se na správnou odpověď. 4 děleno 4, 4 minus 1, 4 plus 3, 4 krát 2. Správně odpověděli a vítězem se stal Josef Ryba. Pan Josef Ryba je z Prahy, jste podnikatel v oboru marketingu a reklamy, svobodný. Nejvíce se vám líbilo v Izraeli, Portugalsku. Izrael, co tak je nejzajímavější na Izraeli podle vašeho názoru? Ne, tak Izrael je vůbec celkově ten takový stát, který by se chtěl poznat od severu až po jih, prostě po celou tu stát. Měl možnost vlastně tam strávit delší dobu a čas a procestovat vlastně tím Izraelem celým, takže jsem si mohl vlastně poznat a vyzkoušet ty jednotlivé části toho státu, ale jak říkám, myslím, že bych to bral určitě v celkově, jakož zůstat na jednom místě by byla obrovská škoda, tam jsou nevýrazné možnosti. Ta historie, která tam z každého kamenu přímo vyzařuje, ono, opravdu, nebo já jsem si tomu trošičku... Příroda, charakter, krajiny, lidé. Je to taky opět celkově, ale já jsem si spíš říkal, že když jsem tam měl letět ještě předtím, tak jsem si spíš usmíval nad tím, že atmosféra jak na mě může dýchnout, ale když jsem stál s tou kypou na hlavě u zdinářku a teď tam všude kolem mě ty tisíce lidí a všude to tak to opravdu na to člověka dýchá celou tou atmosférou, ale musím říct, že to byl opravdu neskutečný zážitek a jsem doufal, že se mi poštěstí se tam ještě někdy podívat. No vidíte, to byla přímo řeč hodná podnikatele v oboru reklamy. To jste udělal této zemi skutečně reklamu, ale určitě by to tam rádi slyšeli, takže doufejme, že se jim to donese, taková chvála. Rád chodíte do divadla, do kina, aktivně hrajete fotbal. Aktivně? To znamená závodně. Závodně jsem hrál fotbal. Hrál jsem ho poměrně do ještě nedávné doby, brzké, když mi pak potom doložil mé pracovní záležitosti už od toho trošku odradit, tak už jenom rekreačně, ale od malička, od těch 6 let, u nás je to v rodině, takže jsem to podědil, ale do kariéry světového hráče jsem to nedotáhl, jak jsem si v 8 letech myslel, takže bohužel, zkusil jsem to milionáře. To je světový podnikatel a teď třeba světový výherce za chviličku. V publiku kamarád Martin s přítelkyní Ivanou. Je váš přítel spíše střelec nebo spíše obranář? Střelec, jednoznačně. Střelec. Vy myslíte, že tady si vystřílí nějaký postup třeba do nějakého pěkného finále Ligy mistrů? Doufáme, no. Tak, pane Rybo, je to samozřejmě na vás, k pravidlům, to je jenom možná formalita, chcete něco říct? Myslím, že ne. Tak se podíváme na první otázku za 1000 korun. O abnormálně hubeném člověku se běžně říká, že je jako kost a za A šlachy, za B maso, za C vzduch, za D kůže. Zaplať pámu. Proč pak? Ne, to ta první otázka, tý jsem se vždycky bál nejvíc, aby všichni, kdo se na to budou koukat, aby potom nemuseli se za mě stydět. Tak doufám teda, že se trefím správně a předem říkám, ať mi to když tak odpustí, ale jako kost a kůže se říká, takže zade. Kost a kůže, dejme Dčko. A dopadlo to správně, máte 1000 korun, tedy dopadlo to dobře, tak. No vidíte, první otázku máte za sebou, nebudete zase až tak moc slavný. Druhá otázka za 2000 korun. Podle starořeckých pověstí lákali sirény plavce do záhuby za A rákosovou píšťalkou, za B líbezným zpěvem,
za C bílým praporkem, za D kouřovým signálem. Dáme Bčko, líbezným zpěvem. Bčko líbezným zpěvem, dejme Bčko. Odysseus si nechal zalít uši voskem, nebo no tak, a bylo to tak, nebo ne, ale ne, on nechal zalít plavcům uši voskem a sám se nechal přivázat ke stěži, tak nějak to bylo. Rozhodně jste odpověděl správně, byl to líbezný zpěv. Třetí otázka za 3 000 korun. Dřívější právní termín pro odloučené manželství zněl rozvod od za A televize a gauče, za B tabule a postele, za C koryta a slavníku, za D stolu a lože. To dřívější právní termín, takže zřejmě bude staršího data. To taky nepamatuju. To mě teda něco říká už vůbec. Ne, já to nebudu riskovat, mám svého favorita, ale poprosím diváky teda, jestli bych mohl přece jenom. Samozřejmě, no můžete, je to mnohem lepší, než vypadnout a spadnout na nulu, že? Otázka je takováto. Dřívější právní termín pro odloučené manželství zněl rozvod od za A televize a gauče, za B tabule a postele, za C koryta a slamníku, za D stolu a lože. Hlasujeme teď. ...78% dostala možnost od stolu a lože. 11% koryto a slamník, 8% tabule a postel, 3% televize a gauč. Zřejmě zkušenosti. Zkušenosti. Ne, byl to můj favorit, dáme Dčko. Dejme Dčko. Byl používaný do roku 1949, týkal se katolických manželství. Pokud jeden z manželů žil, nemohl druhý uzavřít nové manželství. Máte 3 000 korun, bylo to od stolu a lože. Možná nebylo slyšet, tak ještě jednou děkuju moc. Dobře. Poděkování, vám poděkování a lásku. A je tady čtvrtá otázka za 5 000. Jana z Arku je také nazývána Pana za A Orleánská, za B Remešská, za C Ruánská, za D Pařížská. Tak to nevím, co tady k smíchu. Jana z Arku. Pana Orleánská, Remešská. Kostrbatá cesta, ale já myslím, že teda použijeme teda druhou nápovědu a tím by byl přítel na telefonu. Přítel na telefonu? Byl by to pan Jiří. Pan Jiří, dobře. My tedy zavoláme pana Jiřího. Dobrý den, tady Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem. Jmenujete se Jiří? Jmenuji se Jiří. Jmenujete se Jiří. Je tady jeden Josef Ryba. Ten vás prosí o pomoc. Máte na to dohromady oba dva 30 vteřin, pak se spojení přeruší. To tedy víte? Víte? No, znám pravidla. Dobře. Takže, pane Rybo, nic vám nebrání, abyste začal teď. Ahoj, Jana z Arku je také nazývána Pana Orleánská, Remešská, Ruánská nebo Pařížská? Orleánská. Orleánská. Děkuju. A jak se daří? Jde to. Jo? Sluníčko svítí? Svítí a půjdu se kat zahradu. Přijedu ti pomoct, děkuju. Čau. Tak. Co s tím uděláme? Nápovědy jsou skoro vyčerpány, tak dáme za A. Chcete Ačko tedy? Určitě chcete. Dejme Ačko. Tež svatá Johanka z Arku, francouzská národní hrdinka,
roku 1431 v Rouen odsouzena jako kacířka k upálení. V roce 1920 byla svatořečena a říká se jí pana Orleánská, máte 5000. Otázka pátá za 10 000, první záchytný bod. Ve kterém z těchto výrazů je slovo zdraví podstatným jménem? Za A. On ho zdraví. Za B. Zdraví lidé. Za C. Dobré zdraví. Za D. Uzdraví se. Za C. Za C. Jste si úplně jistý? No, jestli mě budete chvilku přemlouvat, tak budu mít pochybnosti, ale myslím, že si snad musím věřit aspoň trošičku jednou a dokázat, že teda aspoň na to trošku mám. Je to zdraví za C, teda dobré zdraví. Chcete Cčko? Dejme Cčko. A máte 10 000, dokázal jste. Zeptám vašich přátel, schvalujete takové používání nápověd i na těch nižších stupních otázek? Pomalu, ale jistě. Schvalujeme. Pomalu, ale jistě. Já si myslím, že je to lepší, než vypadnout. Rozhodně. Šestá otázka za 20 000. Zkratka RAM v počítačové terminologii označuje za A modem, za B paměť, za C monitor, nebo za D hard disk. Ty by mi dali. Je, ještě v práci. Ne, já nebudem to zdržovat. Dáme za B paměť. Za B paměť? Ano. Nebudete váhat? Nebudu váhat. Chcete Bčko? Dejme Bčko. Random access memory. Paměť s náhodným výběrem. Polovodičová paměť používaná pro záznam a čtení. Vidíte, na co člověk myslí třeba. A odpověděli jste správně, máte 20 000. Otázka za 40 000 je před vámi. Který z těchto režisérů vytvářel převážně filmy kombinující hrané a trikové složky? Za A. Karel Zeman. Za B. Karel Lamač. Za C. Bořivoj Zeman. Za D. Oldřich Lipský. Hrané a trikové složky. Chcete 50 na 50? Dejme 50 na 50. Zůstali tam dva Zemanové, Karel a Bořivoj. Je to hra. Já si přiznám teda, že nemám opravdu tušení, který z těchto dvou by to mohl být. Ale dáme za C Bořivoj Zeman. Za C Bořivoj Zeman chcete? Nenecháte si 20 000, co jsou vás jenom tak tam? Ne. Chcete Cčko? Dejme Cčko. Filmy Vánoční sen, Cesta do pravě, Baron Prášil, Vynález zkázy, Bláznova kronika, Ukradená vzducholoď a Na kometě jsou geniálními kombinacemi hrané a trikové složky a staly se součástí Zlatého fondu nejenom naší, ale i světové kinematografie. Ten režisér se jmenuje Zeman. Křestním jménem Karel. Karel Zeman. Nevadí. Takže vaše pouť se uzavřela, ale nicméně jste se dopracoval k částce. Je to částka 10 000, kterou vám předám. Tímto loučím se s vašimi přáteli. Tady máte šek. Mějte se moc hezky. Naschledanou. Užijte si to. Času máme dost, hráčů také a ani soutěžní úkoly nám nedocházejí, což je ideální stav pro to, abychom si další exemplář ukázali. Seřaďte následující kovy podle jejich teploty tání od hodnoty nejnižší k hodnotě nejvyšší. Za A zlato, za B olovo, za C cín, za D stříbro. Thank you.
Správná odpověď. Cín, olovo, stříbro, zlato. Správně odpověděli a vítězem se stal Vladimír Váca. Pan Vladimír Váca, z Železné Rudy jste přijel. Ze Šumavy přímo. Přímo ze Šumavy. Přímo ze Šumavy. Tam žijete odedávna? Já jsem pošumavák, původně vyučený, jak říkám, narozený v Klatovech, ale 27 let už jsem na Železné Rudě. Aha, takže jste zažil to období před vlastně změnou režimu a teď, jak se změnilo? Změnil ten život tam od okamžiku, kdy se může tam, kam se dřív nesmělo. Výrazně. Výrazně. A k lepšímu? No rozhodně, rozhodně. Jedna taková malinká věc je, že tam máme příliš mnoho tržišť. To je všude, ale podle hranic. Všude podle hranice. Mějte pocit v tomhle směru nějaké výjimečnosti, já chodím podle hranic často a to je prakticky všude. Jak se někde blíží nějaký přechod, tržiště tam prostě jsou. I jiné jevy. Tak, i jiné jevy, tak jest, tak jest. Nebudeme rozvádět, lidé si domyslí. Tak, nejvíce se vám líbilo v Thajsku v Itálii. Thajsko, exotická země, co je na ní tak nejzajímavějšího? No tak, je to krásná země. Sami podíváte, jak mi budete věřit, že rád dobře jim. Takže tam mají i skvělou kuchyni. A jsou tam velice, ale velice příjemní lidé. Čili můžete doporučit Thajsko. Jste průvodce? Průvodce ano. Jako turistu, myslíte? No, nebo ne, horský průvodce? Ne, to tak jako to už přímo na horskýho vůdce, to jako už ne, ale takový ten, co chodí s dešníkem před lidma. Jasně. Jste ženatý, máte dvě děti, dva vnuky, záliby, lyže, no tak to se přímo snad na Šumavě předpokládá. Ale přišel jsem do Rudy jako nelyžař. Jako nelyžař. A tam vás naučila nouze lyžovati. Já jsem si mohl vybrat, buď na ten sníh nadávat, jako to dělá spousta lidí, a nebo začít lyžovat a mít tu zimu rád. Já si myslím, že to je lepší zima, když se vydaří, a tam musí být nádherná zima. V publiku přítel Miroslav. Dobrý večer. Dobrý den, to je jako nejste král Miroslav náhodou. Ne. Zatím ještě ne. Ne, zatím ještě ne, ale plánujete to do budoucna. Počítá se s tím. Dobře, počítáte s tím. No, takže pane Váco, pravidlům chcete něco slyšet? Nechcete, tak si položíme zase jako vždycky první otázku za 1000 korun. Dříve nezřídka používaný lidový název skřipky označoval za A rozedrané boty, za B těsné trenýrky, za C špatné housle, za D samice skřivana. Takže já můžu říct jedně jako můj předchůdce, zaplať pámbu. No ty těsné trenýrky ty by mohly skřípnout, ale rozhodně skřipky špatné housle C. Špatné housle C, dejme Cčko. Mám pro vás dobrou zprávu, nevypadnete na první otázce, máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000 korun. O člověku, který velmi vyniká svými přesvědčovacími schopnostmi, se říká, že dokáže vymámit tele za A z teletele, za B z vola, za C z JZD, za D z jalové krávy. Tak ono ve všech čtyřech případech to jaksi technicky nejde, ale říká se, že dokáže i z jalové krávy vymámit tele. Takže dáme D. Dejme D. Je to tak, máte 2000. Třetí otázka za 3000 korun. Vajíčko připravené takzvaně na hniličko bývá obvykle za A pukavec, za B pštrosí, za C více než na měko, za D velikonoční. Tak u toho velikonočního se to může někdy povést.
ten Pukavec, do toho bych nešel. Já bych řekl C, více než na měko. C, více než na měko chcete. Dejme Cčko. Něco mezi natvrdo a na měko. Máte 3000. Otázka čtvrtá za 5000 korun. Která pod plachetkou osoba podle Karla Jaromíra Erbina byla příčinou záhuby dítěte? Za A čarodějnice, za B Baba Jaga, za C klekánice, za D polednice. Děti měly chodit spát před klekáním, takže klekánici vyloučíme. Baba Jaga, ta nosí náhrbu černýho kocoura. Dčko polednice, nebudeme. Dčko polednice. Dejme Dčko polednice. Malá hnědá tváře divé pod plachetkou osoba. Oberličce hnáty křivé hlas vychřice podoba. Ojci proň ty polednice, je to za 5000. No a víc vám neřeknu ani já, ani vy mě. Tedy já vám řeknu jenom to, že končíme pro dnešek. Příště přijďte. Zvu samozřejmě i vašeho přítele. Rád ho tady uvidím. S vámi se rozloučím. Mějte se moc hezky a teď se ještě budeme loučit s diváky obrazové. Pro dnešek je to tedy opravdu vše. Než se příště ve stejné sestavě sejdeme u horkého křesla, zkuste se podívat na internetovou adresu www.1.7.cz a zavolat na číslo 906 500 900. Prožijte krásný večer. Naschledanou.